No ale jako flákaj se teda. Jo, no, tak. To víš. To bych chtěl zbojkotovat nějakou jejich hru. A tam někdo zakopnul přes ethernetový kabel. Jo, to bych se nedivil. Ježiš, to by bylo tak kurevsky uvěřitelný, že bych se tomu ani nesmál. Ty, ten chat válí. To teda. To je jako kvalita. Oni to má jenom v remote-only modu, víš, aby lidi nespoilerovali Last of Us 2, když to líklo před měsícem. Ale to já všechny... myslím, že by se našli lidi, co by to dali i v těch emotikonech. To a? Všechny Last of Us 2 reklamy na internetu. Na YouTube mají zakázaný komentáře, protože znají lidi. Jo. Ale nemám teda zvuk. Máš, jenom je potichu. Jo, asi nemáš, počkej. Nemám. To je v prdeli, já jsem rád, že všechno funguje. Jsem ochuzený o zážitky. Už máš zvuk? Jo, jo, už mám zvuk. Dík. Jo, to nemáš záč. To v skutku nemáš záč, hele. Oni tu bednu ještě ani neukázali, no, tak jsem teda jako zvědavý. No ale jako stejně si myslím, že ten novej DualShock nebo ten emote něco, takže to je prostě rip-off Xboxovýho ovladače. Jako já mluvím můj DualShock 4, ta pětka se mě nelíbí ani trochu popravdě. Mně taky moc ne. Můj DualShock 4 je můj oblíbený gamepad. Tímhletím se odlišovali, jo, bylo to něco jinýho, ne, oni prostě vemou vzhled Microsoftího. Viděl jsi ten devkit? Viděl. Taková stará konzole, mi to no, no to vypadá, co když bys nad tím gamřil a spadli ti do toho třeba špagety, co u toho žereš. No, je, tuhle snělku miluju. To je pravá boomer znělka, no. Ano. Jo, wipeouty. Ty mám ty nový na PS4 a furt si se mnou ještě nehrál. Tak ale mohli bysme. Mohli bysme, ale budu muset obnovit PS Plus. Jo, ty to máš takhle, jo? Nebo... No, oni to dávali k tomu. Jo. Já teďka vůbec nevím, když zavřeli to studio Liverpool, co dělalo Wipeouty, tak... Myslíš jako Ledvino bazének, jo? No ano. Tak jestli na PS5 se budou taky nějaký Wipeouty, nebo už to jako definitivně tu značku zařízli. Jako já jsem zdravý, jestli Sony pořádně ví, co bude na PS5, hele. Neví. Jenom jestli bys to mohl teda trošku stlumit. Trošinku. Já chápu, že pozdě. V pohodě. Neříkej mi, že oni udělají další remaster na PS5. Udělaj. To je jako lidi, co se to teda koupí na PS3, pak na PS4, pak na PCčko. A teď si to z nějakého důvodu ještě koupí jako po 55. na PS5, jo. A stejně to na té PS5 se nebude vypadat tak pěkně jako na PCčko. To bude jako Skyrim, co vyšel teda i pro lednice. Sice to byl vtip, ale vyšel pro lednice, no. Když já nevím, mě to GTAčko 5 vůbec nebavilo. Jaký ne, no. 4 byla skvělá, ale tohleto... Jo, za to Redet mě potom jako docela posednul, no, ta 2. Já bych k tomu něco řekl, ale dneska už jsme se o tom bavili. No jo, ty to nehraješ, no. Ale budu. To takový to budu. Než se k tomu nikdy životě už znova nedostaneš, oboď to hnít na disku. A to není pravda. No ona to není pravda do té doby, než to začne být pravda, víš? No to nezačne. Ale jako ty GTAčka, no... Jasně, no, enhanced. Ježiši. Ježiši. Jak skvělý by bylo, kdyby dnešní show byl akorát remastery. No, bože, já nesnáším ten nový ovladač. Já taky, mě se nelíbí. Hej, Naťák, dostávám teďka signál z produkce, že nám přišlo finalizovaný rozhrání toho ovladače. Právě z produkce mě to přišlo live. Aktuálně se dozvídám, že prej to akorát hořící kontejner, ale ještě to musím potvrdit.
Já bych řekl, že to je možná hezčí než to, co vymysleli. To jsem teďka tady photoshopoval 5 minut předtím, než jsme začali, jo. No a furt je to lepší výsledek. Já říkám, já miluju DualShock 4. DualShock 3 byl OK až na ty triggery. Ta 5 se mě nelíbí. Já nevím, možná mě přijde na chuť jako... Já nejsem zase úzkoprsej v tomhle ohledu, ale nevím. Jo, pokud bude mít ty zadní tlačítka. Pan Karel PlayStation. Tak to si pak jako nechám říct, no. And what better way to bridge our past and our future than with a game that's great. Je fakt, že kdyby na Xboxovi OLED dali lepší ty zadní bumpery a citlivější ty páčky, tak by to byl hodně dobrý ovladač. Mě třeba víc vyhovuje do ruky, ale nevím, no. Ten PS-kovej má citlivější páčky. Tohle, jestli bude mít pětkový ovladač, tak ho budu žrát. Jak ono to vlastně vůbec tam funguje? No tam nalupneš a máš zadní tlačítka. Jo, tady máš jedno, tady máš druhý. Jo, vím už. No to už ale bylo dělané i na tenhle DualShock, akorát to bylo jako brzdy na kole, že to bylo prodloužený. Jo, mimochodem. No jo. No tak mi to vždycky ukáž, no. No jo, tak aby jsme byli v obraze. Já jsem tady opřenej. Mám hezky pohodlíčko. OK, když něco přijde povědomího, tak začneme nadhazovat návrhy a schválně, kdo se trefí, OK? Your dad said that. He was right. Now it's your turn. Go be a hero, Miles. Jo, tohle je ten chlápek. Tohle mi nic neříká. Ne, to je Spider chlápek. Tohle je úplně mimo mě. Od kdy je Parker černo? Ježiši, já už jsem... Já se jenom ptám. To není ten, to je ten novej chlapík, co byl v tom animovaném tom. Jo, tak ten já jsem neviděl. Čeče, jediný Spider-Man, co já jsem viděl, byl s Tobey Maguirem ještě. Jo. Viděl jsem jedničku. Trojka stála za hovno. To jsem neviděl, viděl jsem jenom jedničku. Možná jsi slyšel. To bylo nedívatelný. Jako já ale dokážu tolerovat špatný filmy. Ale jo, ale... Víš co? Ne furt. Karol PlayStation! Učili, co říkala Gran Turismo? Jo, to jsou ten... Hontoni ureší nějaký kana tý, ma, kampaň módu učíšení sta Gran Turismo ni natteru to omojimasu. Zehi, tanošimi ni šteite kudasai. Zatím se jako moc negameru do kalhot teda. No jo no. Mě nejvíc zajímá, jak ta zatracená konzole bude vypadat. Protože já doufám, že to bude nějaká totální kravina jako tohle. Nebo koukej tady, PlayStation 4, můžeš hrát 4 hry zároveň. Něco takovýho chci vidět. A to je hezký, náhodou. Nebo tohle, jak si lidi v roce 1990 mysleli, že bude budoucnost vypadat. A my s ním dostali krabičku. Oh. To mi vždycky jako přišlo takový dojemný, když nějaký ty návrhy byly jako hologramy a tak. No, tak víš co. Nebo tohle, to co vypadá jako váha na vážení. To bych upřímně ale potřeboval. Jako s tímhle designem bych neměl zas takovej problém, ten není špatný. Gran Turismo se mi líbily na prvním PlayStationu, pak se mi nehrál už. Ježiši, to vypadá děsně. Děsně mobilně. Taky mě to nenapadlo. Jako mě závodní hry vůbec nic neříká. Jak já rád říkám, tak jediný co řídím je můj osud. A to si jenom do škarpy, takže... No ale teda to rozhraní bylo šílený. Jako chápu, že lidi, co z toho jsou nadšený, jak z toho jsou nadšený, dejme tomu. Ale když tak sleduju ten chat plný spících emotů, tak nevím no. Vím, že jako na ty závodní hry nikdy moc nebyly. Mně to teda ale přijde jako dost komiksově laděný teda oproti předchozím Gran Turismům.
Nebo ne komiksově, ale má to stylizaci určitou takovou. To ti už jenom klamou oči. Neklamou. Tak mě klamou oči, protože mě už se zavírají normálně tady. Kolik se stával dneska? Já bych to nerozvádil. Já jsem měl mokrou matraci, takže jsem nepochcál jsem se mimochodem, ale měl jsem mokrou matraci. S tím nesouvislých důvodů. A tak jsem mohl spát jenom na 3/4 matrace. A sotva, co jsem se podmyslně převalil na tu zbylou čtvrtinku, co byla promočená, tak mě to hnedka začalo studit a probudilo mě to, takže to bylo výborný. Já jsem měl spánek v pohodě, no. To jako... Jo. Na to, že ty auta jezdí nad lidskou rychlostí, tak to byl ten nejnudnější trailer, co jsem v životě viděl. Bylo to dost pomalý, co? Ale já mám bias vůči závodním hrám, a se to nebudem přiznat, mě to nebaví. Já mám k závodním hrám takovej hodně distingovaný přístup. Mě já to baví, když to můžu přejet nějakou tetu. Já můžu jakýkoliv wipeouty. Hej! Mm-hmm. To je ten chlápek and chlápek. No, Ratchet & Clank. Není to Jack & Dexter? Jack & Dexter, jo. Já si pletu tyhle to je dvě série. Já nevím. Já jsem vyrůstal na Crashově a tam to končilo. Ale víš, co myslím. To je Ratchet. Ratchet, no asi. Tady jsou kauze, jaký gameři jsme. Teď to řekl, no. Ale vypadá to pěkně. Vypadá, ale tak to je Crash Racing? Ne. Tohle no, to má mělo jenom otevřenější světy než Crash. Takový jako pohyblivý hodně, no. Hmm. Tady se akorát ukazuje, jak strašně falešný gameři jsme, víš, to je ten problém. Mně to nevadí, já s tím dovedu žít. Já nevím, no, já jsem na roče to i nevyrůstal, jak tomu vztah nemám, no. Já taky ne, prostě Crash a Spyro. Nejlepší bylo, když Crash měl demo pro Spyra. Co by zabudovaný. Jo. Jo, jako, ale sadím se, no, lidi, co žerou Ratcheta, tak tohle vypadá hodně solidně. Akorát si vůbec nedovedu představit, jak to bude působit potom jako hratelnost samotná. Nejlepší jsou takový ty E3 trailery, kde pohybují cinematicky kameru pomalinku, mají tam to vyhlazování. A potom zapneš hru a je to jenom... Ratchet, we are too late. Ale mají to hezký. Who? Pamatuješ, když jsme si mysleli, že videoherní grafika nebude lepší než tohle? Hi, I'm Marcus Smith, creative director at Insomniac Games. The entire studio is so Insomniaci furt jsou, jo. Tak jak já nevím, já jsem falešný gamer. Já jsem to dal najevo už dávno. Adventure built from the ground up for the PlayStation 5. We're doing things we've never been able to do before. Like use dimensional rift to be able to leap from planet to planet nearly instantly, or put ray trace reflections on Clank. Ooh, ray tracing. Ten by mě zatím zanechal jako dobrý dojem, no, když ho zapneš, tak ztratíš 40 FPS. Jo, pokud se nekrčíš nad každou kaluží, tak nepoznáš rozdíl. No, jenže to právě musíš. Can't wait to share more with you in the future, but for now, here's another look. To jsi hodnej. Co je podle tebe ta nejšílenější věc, kterou by mohli dneska odhalit? Co je ta nejšílenější věc, která si myslí, že je částečně v rámci možnosti? No hele, buď bych očekával třeba něco ještě novýho s Crashem nebo s Medievlem, když teďka udělali ten remaster. Ale bylo by to zasazený někde úplně jinde. Možná se ti přání splní, kdo ví. Třeba ve městě. Víš, co by bylo prašený? Kdyby na téhle konferenci o nový konzoli první, co ohlásili, byl remaster 7 let starý hry. No. To by bylo prašený, to se nedu představit, že by se takhle tu konferenci zahájilo. Ne, to by se nestalo. Ale je to hezký. Jako... Jo, jako je to fakt pěkný, jo. Jako, já jsem si jistý, že kdybych k téhle hře měl vztah, tak jsem jako radostí bez sebe, tohle vypadá pěkně, jo. Ale on to v té hře zase bude vypadat úplně jinak. Ale ty to vidíš, jak to vypadá. Teďka jo.
Protože víš co? Vývojáři mohli zhoršovat kvalitu jejich her. Jenže potom se zjistilo, že lidi na YouTube se udělají kompilace těch rozdílů, co získají 7 milionů zhlédnutí. A že jim na to přijdou. A jak se to lidi docela odnaučili, no. No a tak to je jenom dobře. Prej, já jsem na to nekoukal, protože jsem nechtěl spoilery, ale prej... Z porovnání třeba Last of Us Dubika vypadá teďka razantně líp, než vypadalo teda, když ho prvně ukázali někde v roce 2017. Jo. Jako hezčí nasvícení. Hmm. Víš co, v těch scénách, co byly identický, co lidi mohli porovnat, no. Jo. No ono je fakt ale, že nasvícení ti udělá hodně. Jo, ty nemusíš ani měnit modely nebo nic takovýho, ale prostě máš nasvícení lepší, no tak... To znát. Jako pokud ty videohry obecně pojedou buď to na 4K 30, nebo na 1080p 60, tak to bude OK. Jo, pokud většina her poběží na 1080p 30, tak to bude jako i ten Yuida moment. Já myslím, že to bude, no Yuida. Já bych bral, zaznamenáno protože, na PS5. Protože mám ten větší monitor, tak bych bral aspoň to QHD, nebo jak to je QVHD, no tě 2500 něco na 1440. Můžeš říkat 1440p jako normální člověk. No můžu. Děkuju. To se líp pamatuje. Je 1440p při 60 fps. To bych chtěl, no ale vím, že se to nestane. Tomb Raider? Skvare. Prej ten poslední Tomb Raider, ten Shadow, byl celý zasažený v džungli, akorát. No, v podstatě jo. Dal bych ruku do ohně, že tohle Tomb Raider. Nebo ne? Ne. Dark Souls? Ne, to je Bandai Namco. No vlastně jo. Nebo nějaký ten Monster Hunter novej? Ježiš, co to je? Ale nevypadá špatně. No ne, ale to vypadá jak mix Princess Persie a... Hm. A? Tak to je něco novýho, no. Jako je pravda, že já jsem velký proponent toho, že každá hra by měla mít tlačítko na to, aby se mohl použít bouchačku kdekoliv, v jakýmkoliv momentě. Ale je pravda, no, že tady to vypadá jako magicky orientovaná věc, proč ne? A jde o to, myslíš, že to udělá i pro PS4? Ne. Taky si myslím, že ne. To už ne, tam psali, že to je designovaný pro tu pětku. Hmm. To jako pokud něco teďka vyjde na 4, tak to jsou věci, co byly v developmentu doposavať. Hmm. Víš co tohle? To je Observer, ne? Ne. Nebo má to podobnou stylizaci, no, ale no, protože já vím, si, že oni dělají je... Observera pro PS5. I když možná jo. Oni dělají totiž remake pro PS5, ale nevím, jestli to dělá Annapurna právě. Aha. To byla ale taky dobrá hra. Já jsem ji nehrál. Já jsem ji hrál na kanále a zase jako totální trtlo jsem ji titulkoval do češtiny. Mm. Ono to bylo zajímavý, protože zněl velký... Nebo takhle. Na první dojem zněl velký cyberpunkový svět. Ale bylo to celý zasazený do jednoho bytového komplexu, protože to dělalo malý indie studio a popravdě to docela fungovalo. Tohle definitivně není Observer. Ten goč. To je goč, no. Goč s malým batuškem. Jako tohle je docela depresivní. Víš co tohle je? Tohle je RUR od Karola Čapka. Ano. Teď je o to, jestli na to mají licenci. To je TUT. Čeče, slovo robot bylo vynalezený jako robota, že jo? Chápu to správně. Protože ty roboti jako pracovali místo lidí. To jo, ale já si myslím, že ne úplně, že to je jenom jako odvozený od toho. Stray? Jako je pravda, že neexistuje to... většina her, kde tvůj protagonista by byl gočko, takže... A to vypadalo hezky. A jo, dosa, jo. Ježiš, to už budu mrtvej! Tohle mě zaujalo. To bylo moc hezký. Mě zajímalo, jaký stážista dělal tyhle přechodové animace za sponocí. To je jako když teda v prvním Silent Hillu ty FMV animace tam renderoval nějaký chlápek, co musel spát v těch Konami studiích potom po nocích pod stolama, aby dával pozor na to, jak se to renderuje. No, ono je fakt, že při tom renderování se může stát spousta chyb.
Za 100 SSDčko, jasně. RTXe? No. S tím SSDčkem ale nadělali teda hodně velký pokrasky. Kdyby ten ovládač byl aspoň jednobarevnej. Kdyby byl bílej. Nebo kdyby byl černej. Víš jako co to vypadá? Jako když si nějaká tlustá ženská nasadí legíny a jsou jí malý. Jako pardon, ale to je... Ty jsi nehrál Detroit, ale vypadá to jako spodní Connor. Jo. Je, to je hezký jelen. Počkej, jelen. Měli jsme novou IP. Ratchet nezačal na PS1. Ne, ten byl až od dvojky, myslím. Making games used to be about these constant trade-offs between the artistic. Tenhle chlápek vypadá jako pokročilý 3D model. Docela jo, no. Jako když vidíš ty demonstrace nových technologií, no, něco s ním nasvícením, no. A mám pocit, že má úplně stejnou koči jako ten předchozí chlápek. Takže by mě zajímalo, jestli se tam oni dělají. Má jednu košili. No, ono ta košile vzadu rozřízlá, víš, a to prdele. Jo. A vždycky to okrát stáhnou. Create gameplay that I think will truly captivate the player and really surprise quite a few people. Please take a look at this new franchise for Worldwide Studios coming exclusively for PlayStation 5. A řadil bych ho do té kategorie takový ten úchyl v chatce. Můj oblíbený videoherní chlápek je Phil Spencer, no. Protože on vypadá jako noárový Max Payne. Já ho neznám. Ten je z Xboxu, toho dneska neuvidíš. To mě zas nějak moc netankuje. Tak já obecně sci-fi nemám rád. Víš co, ale děsivý vesmírný monstro toho docela jako beru. Ale jo. Protože ve vesmíru žijou skutku ohyzdný stvoření. Ano. Each time I awake, this planet seems somehow different. Jako tohle vypadá hezky. Tohle vypadá ezotericky podivně. Na to. Částečně jako Lovecraftovsky. Když jsem viděl tu první vesmírnou zrůdu. Jak tam seděla na té lavičce, tak to bylo jako Death Stranding. Jo no, Kojima ukázal minimální nároky na tu PC verzi a jsou extrémně nízký teda, mě to docela překvapilo. Oni mají točit dobrý engine. No. Jak oni to Decima nebo nějak tak se to jmenuje. Já jsem chtěl říct, protože ti zdecimuje framerate, ale tak ona to tak úplně není pravda no. Není no, ale jako na Death Stranding se docela jako proč ne netěšit no. Když mě vybavil ten příběh, ale nebavilo mě to běhání, nebavilo by mě to běhání. Jo, já to chápu. A ty jsi, myslím, říkal, že jo, že lidi z toho měli, jo, Returnal. No, že, jako víš co, je to kontroverzní hra, ale tak je to Kojima, že jo, takže. Že to je tak 40 hodin doručování balíčku a teprve potom začne příběh, no. Chudák stážista tam musel dělat 40 variací těch animací. A další den potom lidi ani neštěknou. No, to je ono, no. Já bych tam dal prostě zatpívačku a nazdar. S komiksancem. Jo. Tak to mě nebude zajímat rovnou. Je to plyšový. Ty efekty té srsti nevypadají úplně možná to. No, to ne. Jako vypadají dobře z dálky. Tak takhle to vypadá hodně, jo, Little Big Planet, takhle to vypadá dobře, ale když ukazovali tu srdce zblízka, tak to bylo jako drsný, jo. Jako já dokážu se to nakreslit kulatý kolečko, takže co já o tom držkuju, ale tak. Tak nakreslit hranatý kolečko, budeš první na světě. Mně se líbí ty efekty tý jako látky, jak tam přebíhal často. Já jsem nikdy Little Big Planet nepochopil, já jsem nikdy nevěděl, co to pořádně je. Protože to byla nějaká hra, ve které si tvořil svoje vlastní hry. A zároveň to vypadalo jako hra, co má normálně předefinovaný single player.
A já vím, že se zase ukazuje, jaký strašně falešný gamer jsem, jo. Ale... to byla jedna z těch situací, že jsem nikdy přesně nevěděl, na co se koukám. Ale já se za to nestydím, já modifikuju Stalker a mě to úplně stačí. Jo, myslíš, jako píšeš od rána do večera do Notepadu, jo? No, taky. Já teďka větší čas strávím v Gimpu nebo v nějakém jiném grafickém editoru a upravuju. Třeba v tom 3D Paintu, co je v desítkách. Jo, ten je výtečný. Se to spouští 2 minuty a... ne, fuj. Se mi líbil ten zip. Jako jo, vypadalo to pěkně, ale co to bylo? Opět, pro lidi, co tohle znají, tak to je asi skvělý. Pro lidi, co mají gamer licenci na rozdíl ode mě, to je asi skvělý. Já si dovedu představit, jak by se to hrálo. Tak tohle mi vůbec nic neříká. A jsem za to asi i rád. To vypadá jako nějaký sportbal, no. To je jak Fortnite nějaký divnej. Ale jo, tak jako nějakou arkádovitou autohru. No, mně se nelíbí ta stylizace. Já nemám rád tenhle styl těch postaviček. Víš jak, jo no, ty máš ale pravdu, tohle vypadá jako něco, kde po vydání ti budou prodávat skiny za 5,99€. No ale to budou, to se vsaď, že jo. Já už jenom vidím tu stylizaci těch postaviček, no, tohle je přesně ono. Ta paní, co tam teďka pobíhala. Jo. Auta ti nový prodaj. No, jasně. Nákresy na helmy, že jo. Se mně líbí, jak nějaký studio se tady na tou hru otročilo. A jediný, co mi cynický bastard ukážeme, je zase držkovat. Já se za to nestydím. Já taky ne. Já to jenom zdůrazňuju. Už teďka, když vidím, jo, ty emoty, co ty postavy dělají, tak hnedka první, co mi napadne, že to je něco, kde budeš moc jiný variace dostat z lootboxu. Ano. Ne, teda, sorry. Ze těch surprise mechanik, jak tam říká EA. Jo, nově. To zčet teďka, že Kotick má prej asi 30 milionovou roční výplatu. A že ostatní shareholdři v Activisionu na to strašně držkou a nelíbí se jim to. No, prej se jim to fakt nelíbí. Komu by se to líbilo? No. Já myslím, že kdyby byli na jeho místě, tak ani neceknou. To je právě to, víš co, kdyby jim to vadilo principiálně, jo, a snížili i sobě výplatu, tak neřeknu. Ale jim vadí, že Kotick má víc než oni. Hello everyone, my name is Josh Greer and this is my brother Mike. Ember Lab, a small team with a background in film and animation. And we're very excited today to share with you the first look at our new game. It's a story něco z francouzštiny jako Ember Lab, něco jako Krembrile. A lot of police cars, the EMS and the MLMs. Emblems. Sorry! Já když něco slyším, tak to prostě slyším, okej? Okay? Ano. Co pak to je? Tahle srdce už vypadá pěkně, ne? Jako na tom Little Big Planet Tigříkovi. Ale jo? To vypadá pěkně. A vypadá to dost příběhově. Tohle je komiksový styl, který já dokážu tolerovat. Jo, ten mi taky nevadí. Ale nesnáším Fortnite styl. Proč se tak na vás? Já neslyším jenom vlastní myšlenky. Ale máš skvělou hudbu. Ta se mi líbí takováhle. To jo, kdyby mě to nerozbilo moje křehký uši. Ty jo. You cannot hide your weakness from me. To asi nebude hodnej chlápek. Vypadá jako takový grázl, no. You have no power here, Kena. Tohle se mě líbí. To vypadá hezky. Fakt jo. Tyhle malý grázlové jsou úžasný. Protože tohle vypadá jako ty Pixar animovaný filmy, akorát že to je videohra.
Já nesnáším Pixar styl, ale tohle se mi líbí. Už se dostáváme do toho stylu, kde ty animované filmy jsou skoro hratelný, protože na to máme ten výpočetní výkon, to je tak trošku šílený. Tohle je hezký. Ale jako je to hezký, no, ale není to žádný pátý GTA 4 remaster, no. To si musíme uznat. O jo, no. Opět. Kena. Pamatuješ, když tohle byla podle nás ta nejlepší grafika, co může existovat? No. A když nám to přišlo sexy? Jako byla, no. S tím už teď nic neuděláš. Měl strouhelníky a byl za ně rád. No, a to ještě vypadalo jako, že to ten grafik udělal omylem. Já nevím, jestli nějaká z těch her byla indie. Tohle nebylo indíčko. Okej, tohle vypadá indie. Vidím 2D a už je to jasný. No, třeba je to jenom stylizace. Nejlepší je takový to líný 2D, kde akorát vezmu fotku a hodí přes ní takový ten stenzační filtr ve Photoshopu. Jošiš. Tohle není hra, která osloví moc lidi. Některý ty kresby jsou ale opravdu teda dost... Protože víš, pro jaký lidi tohle je? Pro tako... Ano, teď jsem to chtěl říct. No, to je ono, no. Ale jo, tak jakým si hrát videohry, aspoň jsou divný v reálném životě pak. No, když ti tohle vleze do tramvaje, tak... No, ty jsi v Praze, my ty tramvaje nemáme. My na sebe hulákáme kouřovýma signálama. Jo, tak víš co, ono je lehký držková, no, tak snažili se, no. Jde o to, co stojí název, jestli všechno. Koukám, Twitch chat je taky celý nadšenej. Hlavně ani jako nebylo ukázaný, co to bude. Jako 3D. First person. Six person. Tohle už asi třetí přechodovka, co maj. Hi, I'm Lorne Lamb. Stážista, no. Z odvrodu. Takže ej. Tenhle chlápek vypadá jako nějaký antagonista Last of Us 2. A zase má stejný tričko. Stejnou košili. Já bych ho typnul na nějakýho vědátora. buď to všichni. Mají stejnou košili. Já myslím, že to se je nakázáno, aby měli stejnou. A nebo tam je hodně divná nějaká barevná color korekce na tom. To je taky rána z minulosti. Ale tohle vypadá hezky. Já vím, že ty jsi odvorodoval, no, to mě tohle taky moc neříká. Já mám Abe'a rád. Jo, Abe's Odyssey vlastně, že jo? Mhm. Odyssey, Exodus, ne tamto. Ty jo. Jako na to, že Oddworld Inhabitants nebylo velký studio, tak tohle vypadá teda extrémně vysokorozpočtově. A je to bločinovka, no. No ale, jako... Jo, tak s tímhletím bych si dal jsem neříkal jako negativum. Jenomže to je pořád jako plošinovka, jako ty originály, no. Jo, a tak to je dobře, než aby dělali zase to 3D, co jim nevyšlo tehdy. Já vím, že byla nějaká Oddworld jako v FPS mobilní hra, nebo co? Ježiši, tak to nevím a nechci asi ani vědět. A to mají hezký. Soulstorm. Jo, to mají podle toho pití, Soulstorm Brew. Ježiši, to jsem nechtěl vidět. Tango. Shinji.
Já ho znám podle jména, ale v životě jsem ho neviděl. Já taky ne. Gunstar, no. To je jméno... No, povídej. To je jméno, který člověk slyší všude, ale teďka ho vidím poprvé. Mně se líbí japonština, ale ty jako nebyl bych schopný se tý naučit. To je ono. You see things others can't. OK. A to, to ale taky vypadá pěkně. Jo. Threats, others don't. Mám strašně rád tyhle brány. Aha. OK. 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 Já, ten strom je dál taky moc hezký. To asi nebude moc přívětivá hra. S tímhle dokážu jako nakládat nějak. It's up to you to save Tokyo. Tohle je vlastně japonský studio, co? Je, no. To znamená, máme další políčko na Bingu. Víš, jako co mi to jako připadá na jakou platformu? Na využití VR. Je to zvláštní, no. Já jsem myslel, že to bude z třetí osoby, ale no to vypadá, že to je jako FPS. Aspoň v momentech. Ale je to hezký, zajímavý. Jako jo, tohle bych si teda zkusil rozhodně. Mají pěkný designy těch potvor. Mají. A ty brány já je úplně miluju. Celkově jako korejská, japonská, celkově jako asijská kultura má strašně dobrý hororový koncepty. To jo. Ale neuvěřitelně, já strašně se liším od těch jako západních. A v hodně dobrým smyslu teda. Protože oni pracují s jinýma motivama. Oni to mají hodně jako osobní, jo. Ghostwire. Bethesda to publishinguje. Ježiš. Takže to musel schválit. Ježiši. On to je všude. To je hrozný, viď? Já doufám, že udělají to, že nakonec zase hodí směsici akorát traileru na nový hry potom. 5-6 za sebou. I když to je pravda, že oni to víceméně dělají i teďka, no. Leda ti naserou. Tohle vypadá divně. Jako strašně hnědě. Jako jistý bazén ve školce, no. Super bráchové. Aha. To je Mario a Luigi po 40 letech, víš? Já bych se nedivil. Takhle vypadá to houbovitý království, no. Takhle to vypadá, když slezeš z toho kokainu a už to nejsou jenom samý houbičky a princezny, no. No právě, že to jsou houbičky. Když tohle mě nic neřekne o tom, co to je za hru. To ne, no. Ale víš co, to může být adventura, plošinovka, cokoliv. Textový editor. Jo, to bych se taky nedivil. Náhodou, to by v dnešní době bylo zajímavý. Víš co, musíš odcestovat na jinou planetu, abys mohl používat odstavce. Jako pokud to bude strategie, tak okamžitě zamítám, protože strategie nesnáším. Pokud to bude strategie, tak to je skvělý, protože budeme mít další bingo políčko. Jasně, no. Máme 3 řádky a jeden sloupec, kde nám chybí jenom 2 už. Jako, ne. OK. Těžko říct, no. Ale tohle vypadá divně. Opět, jako, já nerad říkám na něco, na čím se nějaký vývojářský tým otročil 4 roky, no, ale tak moc mě to netankuje. Taky mě to nějak moc nechytlo, teda zrovna. A tak bylo těžko říct, co to bude, že jo. Již já jsem myslel, že ten první záběr byl Power Armor z Falloutu. Já už jsem chtěl křičet. Já jako vím, že ne, ale to bylo to první, jako co si to můj mozik interpretoval.
Tohle bude ten Monster Hunter, ne? Ne. To bude něco. Tohle je Gearbox. Už asi Borderlands vlastně přestalo tisknout prachy. No, nemyslím si. Skvělá hudba do toho, no. To jako teda... Jako problém je, že Gearbox je ten vývojář, co má Borderlands. A to je jedna věc, který se drží, protože to je jedna věc, ve který jsou úspěšný. A cokoliv, co vydají ostatního, zatím byl totální hnůj v posledních letech. Máme to už na Battleborn? Ne. No, to je přesně ono. To je právě to ono. To je ono, to je ale ono. Hele, ale já budu asi proti proudu, ale mě nebavili ani Borderlands. Battleborn je taková hra, ze který tě bolí oči, jenom co se na ní díváš. Co to kurva je? Strašně rušný to je. Jo, to je něco online, aha. To šlo úplně mimo mě. Ale říkám, já Borderlands nemám nějak v oblibě, mě to nebaví. Moje oči krvácej. Ty vole. Zase Annapurna. Drifter. A? To ani nevím, jakou Hej, černá díra. To ani nevím, jakou recepci dostal Hyper Light Drifter, protože já vím, že to byla hra, kterou jsem strašně vyhlížel, a pak když vyšla, mě to úplně ale absolutně minulo. Jo, no s tím má pozitivní, jo, 94%, tak. Mají teda hezký vizuál, to jo. Jo, maj. Tohle je třeba úplně jiný styl komiksu, než ta Kana, co jsme viděli, ale taky to vypadá moc pěkně, no. Volá pan Karel Voigt. Ano. Nebo pan John Voigt. Ano. Jo, hrátky s perspektivou. Jo, proč ne? Ta černá díra na začátku mě docela zaujala, no. To by mě možná mohlo bavit. Naťák, ty to zapneš, odehraješ 2 minuty a pak ti to bude hnít na harddisku 4 roky. To nezmiňuj. No, to je ono. To vůbec není pravda. No. Lžeš. Okej, když myslíš. Lžeš. Hej! To je taková hra, kterou vůbec nemám rád, proto v ní mám odehráno 400 hodin. Já vím. No. Tak to si dám líbit. Ty jsi ani nedohrál tu dvojku. Nedohrál. Tak mám 2 resty, no. No, i kdyby jenom 2. 2? Tohle padá jako John Wick, ne jako Hitman. Pamatuješ na prvního hitmana na tu misi v té přírodě, v té džungli? Ano. Kde zlovil toho kokainovského Tonyho Montanu? Jo. No to bylo otřesný. To bylo šílený. A tohle vypadá hezky. Tohle je hitman, že jo? Ano. Jo, je to hitmano. Hitmane, hitmana, já žeru. Ta hitman nová hitman formula, co má, je to jako ta žeru, ta nová receptura. Mě ve dvojce mrzelo jenom to, že tam neměli ty CGI animačky. V DLCčku se na ně pak vysrali úplně a neměli ani ty statický, ale normálně to prostě vyrendrovali v engineu. Tak oni říkali, že neměli rozpočty, že jo, kvůli tomu, jak se rozešli s těma. Jasně no, ale mě by zajímalo, jestli to bude i na PCčka. Jo. Doufám. Hakan Abrak, to zní dost jako temně. Mě nejvíc štvalo. Ten už ale neukradl tam tým předchozím košili. No, už byla moc propocená. Mě nejvíc ale štvalo, že když se zapnul Hitmana dvojku, tak kvůli tomu hádám, že jak se rozcházeli a museli měnit serverovou infrastrukturu, tak tvoje unlocky z Hitmana jedničky se ti nepřenesly do dvojky. I přesto, že jedničkový levely byly ve dvojce hratelný. Aha. Takže všechno musel odemykat znova. Fakt jo. Já jsem to udělal, zabralo mě to asi 60 hodin času. To se nedivím.
Když já o Batmanovi moc nemusím takový, Ty vole. Jako tohle se nechám líbit, no, ale takový ty opulentní jako kultistický prostředí, to mě nikdy moc nejalo, no. Mně to nevadilo, když toho nebylo hodně. Jako to... ozvláštění, proč ne? To mně se hodně líbilo takový ty běžný lokace. Já bych byl nerád, kdyby z toho udělali jako opravdu hodně ujetou hru. Tohle právě hodně jiné, no, ale podle toho level designu, to ukázali teďka. Trošku o to mám obavy, ale jako jo, jsem zvědavý. Na tohle jo. No konečně mě ukážte tu zatracenou bednu. Zaleskřete. To je Astroboy, nebo jak ono se to jmenuje, ne? Astroboy? Něco takovýho, no. Já říkám, já už jsem se smířil s tím, že jsem falešný gamer. Retard boy. Okej, to nemůžeš v roce 2020 říkat. Já myslím, že v roce 2020 už lidi nebudou moc říct vůbec nic. Budeš moc akorát... Jo, Astro něco, no. Budeš moc akorát kejvat... hlavou. No a to ještě do určitých směrů. Což vím, to by vyhovovalo, ale... No jo, no. Já chci vidět tu zatracenou bednu, já chci vidět, jak vypadá. To bude vypadat jako Nanook na té tyčce. Podle mě by měli zpátky přinést ten boomerangový design. Ježiš. Ale ono se to prý drželo dobře. No, nevím. To když máš upocený gamer ruce. No tak ty budeš mít tak jako tak. Z toho když musíš 12-letým předškolákům nadávat Call of Duty. Protože jsi dospělý chlapík a přesně to dospělí chlapíci dělají. A pak si žereš dva neskviky. A potom nebudeš spát. Protože takový zrušení tvoje tělo neunese. No to je fakt, no. Na to dupneš prbiňáček, vole, a už neusneš dva dny. Čeže prbiňáčky jsou tak strašně drahý, já jsem na to koukal nedávno. Ty můžeš koupit takový ty dva generický Lulwood smetánky za 9 korun. Nebo můžeš mít jednoho polovičního prbiňáčka za 20. Lulwood. No. Už vidím na té etiketě. Kupte si nový Lulwood. To je fakt hrozný. Tohle je normálně indie hra jak řemeno. Je no. Šmít. Co kdyby ten řezník z toho šmítu chtěl, aby se snědl jeho maso? Kdyby si to fakt jako hodně přál. Kdyby byl pan řezník ze šmítu hodně naštvaný, no. Byl by zklamaný, no, říkáš, jo? Ano, zklamaný. Jeho zklamání by neznalo mezí. Jošiš. Tohle vypadá jako nějaká open worldovka snad. Tohle mi hodně připomíná, jak on se to jmenovalo. Inside. Buď Ori. Ori, jo. Nebo... Já si nespomínám na ten název, ono to asi nebylo Ori. Inside. Ne Inside právě. Tak Outside. Taky ne. Nier Automata. Huh. To mi to připomíná. Anime Weebové se pro tebe přijdou a hodí tě na kříž. Já jsem to nehrál. Já taky ne. Já jenom vím, že to je... Já vím, že se můžeš odpálit a tím se odpálit ty svoji sukni. Tak to jsem nevěděl já. Ježíš, to bude sportbal, ne? Je, to je sportbal! Jo, NBA. Tak já ignoruji úplně komplet. To jako to ne. Nezájem. Vystříhněte to. Jako já nechápu, proč na tohle musí mít reklamy, protože sportbal fanoušci se to stejně každý rok koupěj. Právě, ti už žijou v takové rutině. Jim jde jenom o to, kdy to vyjde. Ale tohle ten nejrealističnější pocit jsem kdy viděl. No to je sice hezký, ale furt je to ve sportovní hře, takže Já jsem vždycky měl za to, že tyhle roční iterace sportovních her vždycky přidá akorát nejnovější roztrat, tím to hasne. Ano. Ale já do toho nevidím, jenom kecám, co mám na srdíčku. Když to zrovna není cholesterol. Kdyby se ulomil ten koš a pod ním se objevila černá díra, tak to by možná bylo zajímavější. No, kdy to říkám.
Vyhrál jsi svoje malý osobní bingo. Ano. Ach jo. A hele, stážisti došli, už se to opakuje. Stážisti požrali sami sebe. To tam renderovali 14 týdnů na nějakým kancelářském notebooku. No jenže ono to fakt tak je. Takhle píčovinu renderuješ třeba dva týdny. Já možná vím, co tohle je. Jahoda. No, to jsi genius. Neříkaj ti blesku. Ano. OK, absolutně netuším, co tohle je, beru to zpátky. Tohle je nějaká totální praštěnost. Ne. Amazing, aren't they? Half bug, half snack. OK, tohle je nějaká totální vylomenina. Co to je? Tohle je nějaká totální šplouchárna na maják. Ty on snědl živou bytost. Jo, to mě vždycky dostává, no, když máš takhle svět, kde ovoce živí. Ale v tom světě to ovoce jeděj, to je vždycky výborný. A teď mu to vyrostlo na ruce. Oktofotr. Ano, oktofotr. Tak to bude zase nějaká totální kravina, pamatuješ na oktofotra? Ano. To je výborná hra, ale taková, která se umyslně obládá špatně, že jo? Ty zvířata jsou nemocný, tebe, pomozte jim někdo. Mě vrstou jahody z toho, tyhle bageta. To byl Subway sandwich. 12 palčák. Já jdu pryč. A melon. Ano, melon. Tohle je taková ta hra, která zajíme tak 1000 lidí, ale těch 1000 lidí se u ní bude bavit jako u ničeho předtím. Ano. Ne, prosím. Liz, I was trying to carry a lamp with my weenie hands, but I dropped it, and now the town's on fire. Oh, huh. Again? Okay. Okay. Říkám, těch 1000 lidí se bude hodně bavit. Ano, já mezi tu tisícovku nepatřím. A člověk by čekal, že mě tohle zajímá, já mám rád jídlo. Zmrzlina tam leze. Ke mně nikdy žádná zmrzlina nepřilezla, no tak jako, co to je? Já chci vidět tu zatracenou gonzoli. Neuvidíš. Ukažte mě tu krabici. Ne, uvidíš gorgonzoli na triku nějakýho chlápka. To je přesně ono, víš. Prosím, už ne další sportbal. Ježiši. Tyjo, musím říct, že... Je, počuji se, co děje. Musím říct, že s těho hudebníma kouskama jsou letos odvážní v Sony. Jak end of the show? O čem to mluví end of the show? Very near. PS Studios present Ulice. The Reckoning. A tohle je hezký. To je Skyrim, ne? Ježiši, ne, nestraš. Tak oni byli nějaký zvěstí, že to? No, tohle je Vorařov. Takovej divnej. Podívej se na ty vožrali vlevo dole. No, ano. A to nebude Skyrim. Tohle zní povědomně. Víš, co tohle je? Dark Souls, ne. Ne, to je Demon Souls! No? Jo! Tak jsem nebyl tak daleko od pravdy. Jo! Oni to remasternuli! Oni to ty šílenci udělali! To vypadá hezky. Oni to udělali! Jo! Jdeme. Protože tahle hra je jenom na PS3 a není nikde jinde. A ty servery jsou mrtvý, takže nikdo už ji nemůže hrát online.
A tohle není jenom, že to portly, ale tohle je remake. Arkane! About rival assassins locked in the jo. Tohle jedeme. Freeform immersive gameplay, a surreal player driven story smashed together. Want to see some stylish action? Arkane jsou Britové nebo? Já ne, Francouzi. Francouzi, mě to bylo takový podezřelý. Já vím, že Demon's Souls tě nezaujalo tak moc jako mě, ale jo, jedeme. A mně se to líbilo vizuálně. Někdy se na kanále zahráme Dark Souls. Ježiš, ne. Já ti budu navádět. A bude to dobrý. Bude keců. Jo, ale ode mě především. A, hop. Já miluji tyhle imerzivní simy od Arkaneu. Jako je Prey. Prey? Prey je Bethesda, co to melu? Kdo dělal Prey? Arkane. Že jo, tak nejsem zase tak praštěnej. Bethesda to akorát vydávala. Já miluji tyhle imerzivní simy, jak oni tomu říkají. Tyhle hry, kde nebo můžeš procházet těma lokacema a budovat si vlastní charakter. Jo. Byla to možná nebyla přímo Bethesda, ale Zenimax jako takovej. Jo, tohle vypadá víceméně jako jiná variace designer, na to já beru. To Arkane podle mě tomhle žánru docela uměj. Immersivní sim se tomu začalo říkat, no. Hrám jako je Deus Ex, jako je designer. Mm-hmm. No jasně, protože to není RPGčko, jak tomu tehdy říkali, že jo. A není to střílečka, no. This place is paradise. Never-ending party, where hunting me is the main attraction. And no matter how I try to escape, they always let me down. But I'm one stubborn motherfucker. Protože oni tu hru celý ty léta úplně ignorovali. Pak zabili servery. No tak má to tak bejvá, no. Ale jako já se neštítím jako remasteru, když jsou dobrý. To byl totální remake, to nebyl ani remaster. No tak remake. To je proto právě o tom mě to tak víc začalo jako žrát. Protože Demon's Souls vypadalo takhle. Já vím, no. A byl stejně těžký jako Dark Souls? Ne. Sekiro je nejtěžší. Potom bych řekl, že Bloodborne a pak teprve Souls Rip. A pak Demon's Souls. Tohle to vypadá zvláštně. Já to docela žeru. Jo, to jsem viděl, no, že ta hra se jmenuje Deathloop, jenom jsem přesně neviděl. Jenom jsem ji neviděl, no. O tomhle zatím nevím, co si myslet. Podívej se na tohle pseudo škorpiona. No. Jo, tohle jako vypadá to, kdyby ani mě neřekli, že to je Arkane, tak si typnu, že to je Arkane. To vypadá totálně jako Arkane totiž. Jo, tak hlavně tam poznat ten Dishunred. Ty skluzy a tohleto, to je... Já nemůžu věřit, že jsme furt neviděli tu zatracenou bednu, to je nehorázný. To si nechaj nakonec, pokud vůbec. To nakonec bude kartonová krabice, na který bude normálně fixkou napsáno PlayStation. Ano. To je hrozný. Navíc rusky. No. Bože, ukažte mě tu bednu. Můj monitor je podložený Dishunred 2 krabičkou. Ježiš. Mimochodem. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father. It's hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence. The bushes empty. Tak to je nějaká hororovina, ne? Yet determined to find the berries, the rascal broke free of mother's grasp and vanished into the trees. Mother's Evil. Víš, co to je Resident Daťák. To je Resident Evil. Já si myslím. Protože oni říkali, že to bude úplně jiný. Že se má jmenovat Village. To je Resident Evil. Ty máš zatracenou pravdu, víš, to je to.
being so paranoid. To jo, jo. Ty jsi na to, ty jsi na to kápnul. Ty vole. Who are you? Who sent you? Ty v obličeji jsou úžasný. Tohle, jo, jo, jo. Jo, tohle je právě dobře. Jak je možný, že to mají tak kurevsky hezký? Já chci Resident Evil v nějakým takhle totálně zaparákovitém lese. Ale při sám bohu, jestli ta hra bude končit v nějaký laborce zase, tak se zastřelím. No, snad ne. Oni jo, říkali, jo. Že to chtějí mít. Je to Resident Evil. Víc jako ve venkovním prostředí. Mm. Což jako já mám rád. Jsem zajímavý, jestli se to bude jmenovat Village, nebo jestli to je jenom produkční název. Mělo by to být jak přímo jako Resident Evil. Jo, tohle beru. Tohle je nějaký kultistický divný vikanský svinstvo a to žeru. Ta hlava vypadala jak v jedničce. OK. To je hezký. Na tohle tady budu. Podívej, jak to, teď jsem to chtěl říct! Protože to samý udělali už zatracený sedmičky. Hele, teď si vím, jak dlouho vymýšlí názvy, jenom aby mohli udělat tenhle efekt. Ale Cristiano Rudopol. No, okay. ten má mít prej hodně kontroverzní roli. OK, na tohle tady budu. To je hezký. To jo. Ukaž tam na tu zatracenou brnu a přísahám sakra bohu. Nebude. Já přísahám bohu, naťák. Ukázal ti viláž, to ti musí stačit. No, viláž byla pěkná. Jo, jo. Jsem šupr, že se to jmenuje viláž, že to nebylo jenom produkční jméno. Bylo to možná ještě změní. A sakra, tohle je rok 2021, ale v reále. Došly roušky, tak no. Přišli na řadu skafandry. NASA nám půjčila kosmonautský obleky. No. Tohle je něco, co máme poznávat? Protože lidi v chatu docela šílej. Opět se ukazuje, jak falešná moje gamer licence je. No to nic neříká. Hele, gočk. Ano. Průhledné gočk. Všude. Holo gočk. Gočk je nejlepší druh zvířete na zemi. Co to je? Opět, jenom cítím, že moje šance na to, že někdy svoje gamer licence dostanu zpátky, jsou nižší a nižší. Já mám nesebratelnou hráčskou licenci díky uhodnutí Resident Evilu. Já ti si šelehnu do postele, já to slyším podle toho, jak daleko jsi od mikráku. Ne, já ho mám akorát blbě skloněný, protože jsem se narovnal v křesle. Jo, že jsi právě udělal pohodlý, že jsi právě odrovnal. No já jsem si tady právě udělal nepohodlý. Jo, takhle. To je Dead Space. Pragmata. To neznám. Je možný, že to je to, na čem pracoval ten autor Dead Spaceu. Protože on na něčem pracoval, říkal si, že to není Dead Space. Má to takový konotace. Země. Ve mně. Capcom. Ukažte mi tu bednu, já přísahám bohu. No nope. Nemůže. No ne, právě to je ono! Ne. Žádný takový. Neuhodnu si Resident Evil, nebude bedna. Ukažte mě tu bednu. Ne. Já přísahám bohu. Ukáž ho, kartonovou. Tohle je něco first party.
Jakože nejdřív to bude na nějaký oslavě, jo? No. Nejdřív to musíš skolaudovat. Jo. To už je Last of Us 3, ne? Když koukám jak... Víš, co to je? To je Horizon Zero Dawn. Asi jo, nebo něco takovýho. Jo, to je Horizon. Ruku do ohně za to dám. Protože to mluví Ashley Birch. To nebude Horizon, nebo Horizon, to bude Horizon. Ano. Pracovní název. Jo, pro ně Horizon byl dobré. Jenom šikana. Ano, jenom trpěl tím, čím trpí spousta videoher, a to sice, že když jsi v dialogu, tak se nesrali s tím udělat ty animace těch rozhovorů, ale měl jsi jenom prostě předprogramovaný, předefinovaný AIčkem vybraný animace, takže všechny rozhovory vypadaly úplně stejně. Jo. Víš, jenom to prostě ze seznamu kejvání hlavou vybral náhodně jeden z pěti. Mm-hmm. Ze seznamu pozice rukou to vybral náhodně jeden z pěti. Jo, jasně. OK, proč ne? Říkám, Horizon 1 byl fajn, dejme tomu. Taky to byla prakticky nejpěknější hra, co jsem snad kdy hrál. Já vím, že byla hezká. I na to, že to běželo na té zatracené gorgonzoli, tak to vypadalo úžasně. A ona má být... mají být hry ze čtyřky kompatibilní s pětkou. Hele, říká se to. No, říká, já vím, ale... přijde mi to jako trošku... trošku zajímavý. No, bylo by to fajn samozřejmě, ale... Tak jo, jak moc větší bude pak cena, víš? Jo, Horizon 2 můžu. Ten drak je úžasný. Brak? Ano. A vypadá to docela, vypadá to... vidíš na tom, že to je Horizon, ale vypadá to dost jinak než jednička teda. Což není nutně špatně jako. Tak ona, když jednička vypadala úžasně nebo hodně pěkně, tak... Ne, jako tím prostředím, víš, a tak. Tím námětem. Jo. To bych nechtěl mít místo vlasu takový letky. Tamhle chlapík byl cool v jedničce. To je taky šikana. Je no. Ale to jsou pěkný parchanti tyhle robotický krázle. Je násilí na robozvířatek. OK. Forbidden West zní spíš jako nějaký DLCčko, no ale dejme tomu. Nezní to jako ta hlavní hra. No ono to nebude DLCčko. Jo, jako že by oznámili oboje zároveň, jo. No. Byl v šoku, kdyby to vydali na PCčku, jelikož jednička vychází na PCčku teďka. Tak nevadilo by to. A tady teta už nemá košily. We're continuing Elga's story as she moves west to her far future America. To brave a beautiful but dangerous frontier, masked with mysterious new threats. Život, kde oni jsou? Tam ten měl francouzský jméno. Jo, tak já jsem nekoukal na jméno. Stay tuned for much more. We can't wait for you to get your hands on it. Jo, OK. Mě by nevadilo, kdyby ta dvojka vyšla na PCčku taky. Mě by nevadilo, kdyby každá hra v historii vyšla na PCčku. Ano. Se mě líběj ty... Dan Vondrák. Se mě líběj ty... extrémně rozlišní kvality těch jejich webkamer. Jo. Někdy to je rozmazaný, jak když někdo plivne na brýle, po druhý to je Ultra HD. Že vidíš chlupy v nosech těch lidí. Dovedeš si představit, že bys nahrála část takového videa, jenom bys si zapnul webkameru, řek incredibly exciting, vypnul webkameru a to by byla tvoje část. Na to bych se vysral. Ukažte mě tu zatracenou bednu. No neukážu, Deťák, nebude. Já chci vidět tu bednu. Nebude. A počkej, pes chce ze mě na gauč. Tak mě můžeš pomlouvat. Já tě pomlouvat nebudu. Takovýho luxusu se ode mě nedočkáš. Už jsem dali, už je nemůžeš pomlouvat. Jo, ty se pomluvíš sám v jakýkoliv jiných videích, viz bazén. Aha, ještě si mě mohl pomlouvat, protože jsem sluchátka nasadil až přesně teď. Co když PlayStation 5 bude jenom takhle hromada kuliček, co ti hodí do náruče? Ale víš, jak jsou takový ty kuličkový bazény, do kterých čůrají děti?
No, no, nebo jsou jiný bazény, že? Nevím, o čem to mluvíš. To je fabrikát. Tyve, to vypadá jak panelák zakrytý nějakou plachtou, který rekonstruuju. Tohle, když stážistovi řekli, že potřebuju 6 přechodovek, ale po pátý mu došly nápady. To jako když Mojžíš rozdělil moře normálně. Víc natočil vlnící se hadr. To je ono, no. Dá tam světýlka. To je ta bedna! Možná jo? Co to je? A už vidím, jak se o ty horní špičky někdo napíchne. Do toho ti zapadnou drobky a bordely. Ano. Co když nad tím budeš jíst špagety a ono ti to do toho prostě slítne, to v životě nedostaneš pryč. Víš co, a celý je to lesklý, takže se to okamžitě poškrábe a umatlá. Jako OK, no. No, mně se tohle teda nelíbí. OK, jo. Jako s tím ovladačem bylo jasný, že budou chtít černobílý schéma, ale Protože problém je, že tohle nemůžeš mít naležato. No, nemůžeš, tohle no. Můžeš mít akorát nastojato. Leda by obě ty strany byly plochý, ale to nevypadá. Ne, to je... To je jako kdybys to nechal sedět v autě a ono tě na to svítilo sluníčko a roztálo to trošku. Jo. Mně se nelíbí ten stojatej styl konzolí. Víš jako co to vypadá? Jak nějaká futuristická váza na kytky. Já že řekneš nějaká mega technokorporátská budova. Ne, to ne. No to je jak váza na kytky. Digital edition, to jako že jich to pošlo mailem. Ano. Že si budeš moct PS5-ku stáhnout z internetu. No. Ukažte mě, jestli tahle previtovina má zadní tlačítka. Nemám. Protože já nevím, proč by jinak přiváděli ten addon, co přidá zadní tlačítka do DualShock 4. Když by to nechtěl udělat zpětně kompatibilní. Ukažte mě ty zadní tlačítka ve previti. Neukážou. Nejhorší je, že tohle bílý začne žloutnout. Začne, a to hodně brzo. Víš, jak máš ten Western Digital, ten externí disk v tom plastovém krytu? Jo, no. Tak přesně takovejhle plást to bude. Hnusnej, lesklej, ťukneš do toho a má to takový ten divný laciný zvuk. Jo. A hned se to poškrábe. Jo. To je nevýhoda těchto lesklých plastů. Ukažte mi ještě série trailerů vypraviti. To PlayStation 5. Já si myslím, že stejně nejlíp to mělo vyřešený PlayStation 1. To bylo šedý, takže to nemohlo zežloutnout. A bylo to hrubý, takže se to nedalo poškrábat. A byly v tom tak dva komponenty, takže se to nedalo rozbít. Ano. Jestli to logo je vyražený, tak do toho taky se dostane bordelu. Dostane, no. Ono to bude vypadat hezky prvních 5 minut, co to vybalíš. Protože oni to testují v těch čistých laboratořích, ale nedají to žádnému Hulvátovi do ruky potom. Ale to nemusí být ani Hulvát, to stačí vybalit z bedny a za 5 minut je to jak kdyby to... leželo někde na skládce. Nedaj to pravýmu gamerovi, no. To ani nemusí, to stačí vybalit z bedny. Nějakýmu takovýhlemu gamerovi. Tomu Gočkovi. No a teď si přesně vem, spousta lidí má doma gočk, nebo pes, ty vole, to bude hnus. To bude chlupu. No víš co, oni chtějí, aby tu konzoli už nikdo potom zpětně neprodal. Ukázali oni už ty zadní tlačítka, nebo ne? Neukázali. Já se poseru. Prosím tě, ne do bazénu, jo? No ty PS5-ky. To by se z toho taky lovilo dost blbě. Oni ti to neukážou zezadu. Proč by ale vymýšleli ten zpětný bazmek pro PS4 DualShock? To nedává smysl. Já si myslím, že tam budou, ale prostě neukážou to. To nedává smysl. No, tohle je perfektní moment na to, aby to ukázali. To ještě nic neznamená. No právě. Z
jsem poměrně v šoku, že neukázali Last of Us 2. Na tuhle hru jsem úplně zapomněl. Ukažte mě cenu. No, a to no, nechceš vidět. Radši ne, no. Cena. Has no limits. Ta cena bude hodně vyšponovaná. Už jenom kvůli tomu SSDčku. Myslíš, že dostaneme sérii trailerů? Dostaneme leda cihlou do ksichtu. Počkej, to je jako všechno. Ano. Počkej, dostávám hlášení z produkce, že přichází bonusový trailer. Cože? Half-Life 3? Cože? Tady na můj PS 5 konferenci? Wow. Nemůžu tomu uvěřit. Wow. Naďák, můžeš uvěřit tomu, co právě vidíš? Wow. Wow. Čeče. Wow. Cože? Další zpráva z produkce. Oni mají prý nový soundtrack. Wow. Líp tuhle konferenci zakončit nemohli. Wow. Wow, jsem v skutku rád, že ačkoliv většina téhle konference byla slabá, tak jsem rád, že jsme dostali to, pro co jsme si přišli. Videohry. Mě potěšil Demon's Souls. Ty jsi dostal prakticky kulový. Tak no. Ty jsi viděl bednu. Viděl jsi Resident Evil, který stejně zapneš a po intru ho vypneš. Ale uhodl jsem ho, já jsem spokojený. Počkej, to je fakt jako konec. Ano, jako co bys no, říkal? Jako ty říkáš ano, ale říkám jako, že ne. Hele, víš, co je smutný? Já jsem přesně tohle to čekal. Jo, tak dejme tomu, no, jako mohl. Víš co, důležitý je si uvědomit, že vždycky to může být horší, ok? No, že potom máš takovou tu druhou stranu a mohlo to být lepší.